Zářešení Dipatragon, vítám vás u další série z této hry. Po Johance z Arku se vrhneme na Saladina a doufám, že tak, jak se vám líbila Johanka, tak se vám bude líbit i Saladin. Arabský rytíř je první kapitola, obtížnost si necháme těžkou a já to nebudu zdržovat, vrhneme se rovnou na věc. Egypt. A month since I entered the Holy Land. I was in a foreign land, and I was dying. I wandered the cold desert for 4 nights before the horse archers found me. I had abandoned my mount to the vultures, and my armor to the heat of the day. As a knight, I was not much of a threat to them. I thought these men were Turks, come to toy with their prey. But when I could distinguish the riders from the blur of mirage, I saw that they were Saracens. The rulers of the Middle East. I had ridden to the Holy Land with the Crusaders from France and Normandy, so I was by all rights these Saracens' enemy. Yet they gave me water and a spindly horse and led me back to their leader. And that was how I met Saladin. The paintings in Europe show Saladin as demonic, barbarian. Yet he is more chivalrous than any knight I'd met before, and prefers the palaces of Damascus to slaughtering Normans in the desert. I had not expected hospitality from Saracens. We Normans execute any armed Arab we capture. But Saladin left me free to explore his camp. Perhaps he wants an objective observer to chronicle the prodigious bloodshed ahead. Saladin's army is heading south to Egypt to reinforce Cairo. Egypt is a tempting prize for the Crusaders. She is fabulously wealthy, yet governed by an ineffectual fool. Before my capture, I was en route to join in the Crusaders' assault on Egypt. It is a bitter irony that now I shall view the contest from the enemy camp. So it was that I found myself less than 100 miles from the Dead Sea in the company of my enemies. No, opět se na to těším. Věřím, že to bude stejně dobrá série jako Johanka. Podmínky, musíš porazit západní Francouze. Rady máme, používej velký dohled své lehké jízdy, vyvaruješ se tím mnoha nepříjemností. Tohle to je naše armáda, máme tady lehkou jízdu, jinak jsme Saracéni. Máme tady velbloudy a tyhle ty mameluky. Jsou dost dobrý. Tak, jdeme. Doufám, že nám tam nic nepadlo. I když to vypadá, že něco už jo. Něco málo nám tam padlo, ale to snad zvládneme. Já to tam jdu prozkoumat, jak to tady vypadá. Tak, ukaž mi to. Zatím můžeme jít pomaličku dál. Tak, ukažte se. Jo, tady máme modráky, západní Francouze. Kam jdeš s tou armádou? No tak, jenom tak na procházku. Chtěl bych se ujistit, jak to tady u vás vypadá. Prosím, doražte to. Výborně. Jdeme pokračovat dál. Tady ty pozabijíme, ať nás neotravujou. Ale vy jste se mnou zatím. Jdeme dál. No to přijde zase, kolikrát jsme měli kamarády a vždycky nás zradili. Tohle je krásný. Hezky to v té hře vypadá. Ale zatím to vypadá na klid. Což je divný. Na to, že by se mělo něco odehrát. Hele, tady máme nějaký stany. Musím si zvyknout na to, že máme zelenou barvu. Tak, pojďte. Já bych tam raději teď nechodil.
Tak, pošleme tam jednoho koňáka. Ať zjistíme, co se tam skrývá. Jo. Je tady dost střelců. No, to nevadí, to vůbec nevadí. To budeme chtít rozdělit. A žádnýho jako hrdinu tam nemáme, dobře. Jsem čekal, že mi tam někoho dá a ono nic. Hele, bych to viděl. Jdeme. Jdeme a jdeme. Tak, do nich. Jo, tak to vypadá dobře, to jsme zvládli. To nám toho moc ani nepadlo. Tak tohle se zbavíme. Vypadá to, že žádná cesta krom tady toho mostu tady není. Copak. Mešitův. Káhiro, jasně. The Egyptians are cowardly and weak. If we station troops near them, maybe. No, jaký ztráty máme, ale. Do nich, do nich. Lord Saladin, we have captured a Frankish war vessel. A válečné plavidlo, super. Ale pojďte to tady sundat. Jo, nechá nás, nechá nás. Tady se musíme dostat. Dobře. Zatím to tady sundej všechno. Jdeme dál. Pomaličku, ale jistě si jdeme za výhrou. Možná by bylo dobré, kdyby si spíš zaměřil tuhle věž. Ale nemali do toho, jo? Nech ten stan. Stejně ho nedostaneš. Tak, tohle máme. Je teda škoda, že není vylepšený, aby střílel rychlejc, ale taky nemůžu mít všechno. Pojď to sundat, pojď. No, tak nemusíš mě tam pouštět, já si tam jako pustím sám, to je v pohodě. Já potřebuji akorát sundat ty věže, víš, aby mi to nedělalo velký ztráty. Ale sundáme i tebe. Kovárnu. A kruci. Labo. Zab ho. No, teď budeme mít ztráty teda. To jsem už nechtěl. To jsem už nechtěl. Doufám, že dostaneme nějaký posily třeba. Ne, oni mi ho tam uvěznili. Pojď to tady zmlátit, rychle. Chudinka. Zab ho. Dětka jednoho. No výborně, no tak asi to vypadá, že jejich armádu jsme položili na lopatky. Teď záleží, co se nám tam ještě bude jako skrývat. A jestli dostaneme jako posily, protože tohle už moc není. Sice je to krásná loď, ale fakt je pomalá, jako fakt je hodně pomalá. Doufám, že mi to nezabijete. A
dobrý. Tak rychle. Brána má ještě 1100. Už jdeme pomaličku dopředu. Tady by se mi hodil nějaký mnich třeba, abych mohl je trošičku vyléčit, promluvit jim do duše. No. Tak ještě 2 střely a mohlo by být už, ne? No a to, kolik jsme měli lehký jízdy, jak už teda toho moc nemáme. A jsem nechal tebe tady. No tak třeba sem jednou dojedeš. Pojďme se podívat. No, my se tady musíme trošičku podívat, jak to tady vypadá. A myslím, že úplně zbytečný to tady ničit. Ale my se potřebujeme dostat někam. Jinak to město vypadá krásně teda, jo. To je jako o tom žádná. Tak co, mají tady ještě nějaký jednotky, nebo už je hotovo? Ukažte mi to tady, ukažte mi to tady. Dobrý. Nějaký dělníky tady nemají, to úplně mrtvý město. Tady už někdo byl před náma, nebo? Nebo co se stalo? Nech mě bejt. Ale jo, zatím to vypadá dobře, akorát teda mě štuje, že nemáme jednotky. Tak tam se dostaneme úplně bez problémů. Saladin, the Franks have betrayed us. They mean to invade Cairo. We were wrong not to trust our fellow Saracens. Please, these troops are yours to command. Just defeat the treacherous Franks. Ty krásu, kam jste se tady vzali? Jsem si říkal, co nám to tady řve, jestli mám chybu. Chybu já? Vypadá to, že ne. Ale ještě vy. Co tam bylo? Musíš porazit Francouze na východě. Od Káhejra, jasně. A zničí jejich centrum města. No, tak jo. Tak jdeme. Jdeme. A ještě něco tady mám skrytýho, ne? To je všechno? Všechno. Dobrá. Pojď ty, škorpione. Ale jo, jednotek máme asi docela dost. Akorát ten mnich teda mi chybí. Rád bych si ho tady klidně udělal, jestli je možnost, není. Tak ne. A sem se musíme dostat, no tak to teda. Tak, pojďte, pojďte. Nechce se mi tam posílat armáda, když mám beranidlo. Co, abych klidně poslal tady to ocelový beranidlo a možná by to bylo i lepší. Ale uděláme to takhle fikaně. A je těle. Pryč, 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 hlavně mi tam nic nepadne zbytečně. Jaj. Ajajaj. No to teda jako se mi moc nelíbí. Pojď to sundat rychle, ale. Rychle. Výborně.
Ale jo, to jsme zvládli. Sundáme ještě tady tu věž proklatou, ještě sundáme jim tohleto výrobu strojů, aby nic nemohli dělat. No, nebo jim půjdeme rovnou tamhle to zrušit. Vypadá to, že budeme mít za sebou krátkou první etapu. Což není nic na škodu. Aspoň jsme si ukázali, jak bude vypadat naše armáda. Já věřím, že druhý díl už za sebe je dost napínavější a budeme zase moc všichni stresovat, že jo. Takže Patragon to rád tak dělá. Můj pane, Francouz byl poražen, no tak to je jasný, že byl poražen, když jsem tady byl já. Výborně. No, to je tvoje vítězství, děkuju. Velice krátký první díl. Jsem teda nečekal, že to bude až takhle rychlý, ale budiš. Tak, dáme opustit zvolenou hru. Saladin has taken his place as governor of the Nile. Any European king would seize this opportunity to eliminate his political enemies. Saladin, however, allowed any Egyptian opposed to his rule to leave the city unharmed. Saladin has set out to win over the population. In Cairo, he built mosques and palaces, universities and hospitals. My own countrymen, the sons of Europe, showed naught but treachery. While the citizens work to dignify their civilization. It is a troubling turn of events, and I have difficulty sleeping. Tak. Získali jsme korunku, ocenění, vojsko jsme měli nejlepší, ekonomika, no, jelikož jsme nic nedělali, tak skoro nejhorší. No, i když ani ne, druhý jsme byli technologie, tady se můžete opět podívat na všechno možný. Jinak Saladin, co měl dobrý, tak měl dobrý doktory. Jinak druhá kapitola se jmenuje Arabský lord. A myslím si, že brzo se na to zas podíváme. Já věřím, že tento krátký díl se vám líbil a uvidíme se asi příště. Ahoj!